Začátek roku 2020 změnil náš svět. Uvěznil nás. Přinesl strach a beznaděj. Ale naše touha zvítězit je silnější. Naše touha komunikovat je silnější. Touha sdílet je silnější. Touha tvořit je silnější. Touha učit se je silnější. Touha je naše naděje. Touha žít nás nutí bojovat a nikdy se nevzdat. Naše společná touha nás spojuje. Touha pohání naše srdce. Touha mění svět.